Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u čtvrtého dílu z BGM, neboli z kariéry za trenéra, kde jsme, respektive hrajeme, nebo koučujeme, lépe řečeno, LA Kings. Vidíte, že nějaké zápasy jsem odehrál či odsimuloval za kamerou, protože opravdu ta sezóna je dlouhá a jak vidíte, máme 5 vyhraných zápasů, stejně máme také 5 prohraných zápasů, jeden zápas máme prohraný v prodloužení. Calgary je na tom lépe, ale to nás teďka asi úplně nezajímá, nás tady zajímají právě nejen novinky, ty také samozřejmě. Na to se podíváme. A máme tady skvělý výkon Tomáše Plekance proti Vancouveru se dokázal prosadit dokonce čtyřikrát, ne gólově, ale 4 body, tedy 7-3 konečné skóre. Vedení týmu Black Hawks si stáhlo hráče Ray Emery ze seznamu nechráněných hráčů, hashtag Chicago. OK. Tak to by bylo k takovým tím zprávám. Tak, my se podíváme rovnou na náš klub. Viděli jsme, že jsme přivedli Larsona, to víme z minulého dílu. Posila do obrany, takže to by bylo. Nebylo by to určitě všechno, zkusíme někoho dneska určitě ještě povolat. A teď se podíváme na zařízení stadionu. Vylepšit a provést údržbu. Mrkneme se, jak to tady s náma vypadá, ale tady se mi to nějak nezdá, protože my jsme to parkoviště kupovali. Doba údržby, kolik chceme? Jo, doba výstavby, takhle. Kolik je maximum? Doba výstavby minimum je 74. No a dáme jakoby, samozřejmě dáme koupit, já nevím, jsem to teďka nepochopil úplně, proč se to nějak nedává dohromady, jestli jsem to zapomněl nějak uložit nebo něco takového. Jinak všechno máme tak nějak v dobrém stavu, spokojenost majitele je super, to vidíte dole v té mini tabulce, kde máme úplně vlevo logo našeho týmu. Já bych se teďka chtěl podívat trošičku do sezóny na odehrané zápasy, abych vám ukázal nějaké, jak jsem dopadl. Odsimulujeme si nějaký zápas. A podíváme se tedy na to, no. Tak, tady už máme tedy liga, týmové strategie nepotřebujeme. Já jsem se chtěl podívat tady na kalendář, kde tady máme nějaké zápasy už odehrané naposledy. Uf, teď si to úplně nepamatuju. Mám takový pocit, že jsme hráli. Já se teďka úplně nepamatuju v tom druhém díle, jak jsme hráli. Jestli jsme hráli proti Kolumbusu, mám takový pocit, že jsme hráli. Nebo proti Anaheimu. Mám také. Vím, že jsme vyhráli, myslím. Ale já si to opravdu nepamatuju, protože jsem dlouho nenatáčel NHL. A vypadá to, že jsme hráli proti Columbusu, kde jsme vyhráli 5-0. První zápas byl ten. No to je jedno, to mě nezáleží asi úplně nějak. Vzpomínáme na listopadové zápasy. Za kamerou to vypadá, že jsem hrál 2 zápasy proti Anaheimu, kde jsem tedy vyhrál 4-2 doma. A tady 4-0 kanonáda od Pittsburghu, také doma. Dnes nás čeká nebo respektive za 2 dny, v sobotu, nás čeká zápas proti Calgary, potom hnedka v úterý proti Torontu, ve čtvrtek proti Montrealu a tady to bude nabitý ten týden, protože my máme v úterý zápas proti Torontu a ve čtvrtek
máme proti Montrealu hnedka v pátek proti Otavě, takže velmi nabité, takže by to chtělo určitě nějaké posily nejen do defenzívy, ale také do ofenzívy, takže se pojďme podívat na nějakého ofenzivního borce, který by byl ochoten podpořit nás k tomu, abychom vyhrávali zápasy, a zkusíme mu nabídnout, koho mu nabídneme, Watson. Watsona mu nabídneme z naší farmy a přijde, zkusíme, mě napadá teďka jeden z hráčů, který by k nám mohl přijít, a konkrétně by to byl Ondra Palátů. Myslím si, že je to útočník, který by mohl k nám přestoupit, a zkusíme to tedy. Tak. Dáme navrhnout trade. Trade bohužel odmítnout. Klub Tampa Bay Lightning má takovou tu skvělou věc, která se říká blok přestupů. Měl byste se na ní podívat podle toho, co tady pro nás, po nás žádáte, jste ji ani omylem neviděl. Takže nám raději nabídněte něco opravdu výjimečného. Na to ale spíš nevypadáte. Tak to nás trošičku Tampa podceňuje. Takže dáme odstranit. A zkusíme tam dát jiného borce. Bude to z naší... tady, z naší farmy. Bude to Merš, levý křídlo. A zkusíme znovu za Ondru Paláta. Tak, pojďme. Ale Filipula ten by taky nebyl úplně špatný, ale... Já si myslím, že my chceme tu naší českou sílu. Tak pojďme. Trade bohužel zase odmítnu, tak to zkusíme tedy s tím. Zkusíme tam dát Filipulu, ale ten tuplem nepůjde, si myslím. Ten má 32 věk a 500... Trade odmítnu, no to jsem čekal. Dobře, ale naděje určitě stoupají, protože máme tady určitě jiné týmy, jiné kluby. Zkusíme se podívat právě na zmiňovaného, na začátku videa zmiňovaného pana Tomáše Plekance. Zkusme to opravdu... Ne! Radulov, no zkusíme Radulova ještě. Také pravé křídlo, trade odmítnout tam mám, ale nevadí. My chceme ale samozřejmě našeho českého Tomíka Plekance. Radulova jsem nechtěl, chci Plekance. Tak Plekanče, pojď k nám. Minule se nám to povedlo, trade odmítnout, to snad není možné. To chce asi od nás někoho lepšího než takové ty... Ti, co jsou zeleně, tak vyhovují bloku přestupu Montrealu. Dobře, tak to v tom případě se podíváme na Pursela. Má 31 roků. Plekanec, ten má... Ten má kolik? 34. Tak pojďme. Tady bohužel odmítnout. No nic, tak to zkusíme třeba na konci videa, když to teďka nejde. Bohužel se nám tedy nepodařilo nikoho dostat do našeho týmu. Máme tam stále pouze Adama Larssona, což není úplně ideální. A já si myslím, že bychom mohli simulovat do toho dne. Vyhodnocení cílů. K dostupným prostředkům na tento rok jsem vám přidal 20 000 dolarů.
Děkujeme, pane majiteli. Několik hráčů zas nemůže nastoupit, to je úkol pro našeho asistenta, ať si s tím poradí. A hráč tým Ontario Vincent Leverde utrpěl zranění bola ve rameno. Jeho návrat se očekává 14.11. Jajajaj. Tak zase pro asistenta tato chuťovka. Zase budeme hrát doma. Takže ano, budeme simulovat i ten zápas na farmě, který snad dopadne také pro nás dobře. Pozor, pozor! 1-0 vedeme, takže krásně. 1-0 trvá i přes tu druhou třetinu. Dokonce i třetí třetina dopadla pro nás slibně a tak tento zápas vítězíme od první třetiny 1-0. Jonathan Quick 25 zákroků, 100% úspěšnost. Jeff Carter, náš znovu zrozený útočník, jeden gól. A Brian Elliott v brance 19 zákroky si vychytal 95% úspěšnost zákroků v tomto zápase. Já si myslím, že Toronto je zajímavý soupeř. Byl by to, no to snad ne, McNabb zase zraněný. No tak musíme dát tu nejlepší formaci samozřejmě. Já si myslím, že Toronto je velmi zajímavý soupeř. Myslím si, že je to první zápas této sezóně, který odehrajeme. Protože jsem se rozhodl, že tenhle zápas odehrajeme. Budeme hrát tady venku. A doufejme, že to dopadne dobře pro nás. 3 minuty profesionál, jasně. Všechno může odstartovat tento půvabný zápas v Torontu, kde snad rozdrtíme s naším týmem. Myslím si, dobře nabitým, s dobrým útokem i obranou je rozdrtíme. Dobrý den tady z Toronta, kde domácí Toronto na svém krásném stadioně, podívejme se. Přesně nad stadionem je obrovská dálnice a tady už vidíme modrý stadion, což vypovídá o tom, že se bude hrát dneska v Torontu a bude to zápas proti Kingům a velmi napínavý zápas. Gaborik. Kopitár, okamžitě Ernot. Škoda, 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 škoda. Ernot hnedka musel zasahovat. Nebylo to nic moc dobrého. Podívejme se zatím, výborně hrají borci v bílých drezech. Van Riemsdyk. Gáborik. Dauty, podívejme se, jak borci v bílých drezech vletěli na Toronto. Gáborik. Zase nic, tečka, to je škoda, Matthews. Komarov. Matthews. Komarov. Výborně to tam neprošlo. Přes tvrdou obranu, ale tohle je gól. Van Riemsdyk. To je škoda, to je škoda. Tohle byl takový ošemetný, divný gól, za který bych řekl, že může náš brankář. Nejsem si jistý, kdo dneska nám chytá. Jonathan Quick, takže bohužel tento borec s americkou národností nám dnes neudrží čisté konto, ale o to více musí snažit. A může to napravit právě vhazováním před naším brankou, před kterou se tedy bude vhazovat. Zajcev, výborně Jonathan Quick, teďka ramenem vytěsnil puk, aby to neskončilo gólem. Purcell, to jsme chtěli vyměnit právě za
Tomáše Plekance a to by byla chyba, protože tento útočník nám teďka napadl tyč. No nám ne. Respektive Torontu. Uf, podívejme se. Velmi dramatický zápas. Levis, škoda. Lupul. Teďka dostal naloženo Lupul, ale nandal, narazil Polákovi a tady už náš nováček v týmu, Larson. Purcell. Levis. To je škoda tohle, že tady nezvládli borci LA a výborně Larson. Tle na Levise. Polák. Oj, dopředu už zase Toronto a to je velmi špatně, protože vymete náš šibenice pro. To je škoda. Smůla pro, tedy LA. A bude to vhazování před, teda ve středu kruhu, ve středu hřiště respektive. King, jmenovec tohoto týmu, nedokázal teďka nic vyřešit. Pozor, bitku tady máme, do který se odvážil za nás Nolan. A netka byl podkosen, podívejme se na to. Ale, bohužel, prohraná bitka pro nás. Ale to jsem nečekal, že se do sebe pustí tyto dva hráči. Martin a Nolan. Se tam vyříkávají a podíváme se tady, za co to bylo. Tady za tohle naražení Nolana, to bylo opravdu podkosení Martina a odhození rukavice. Minimálně 4 na 4 se bude hrát. A hraje se 5 na 5, koukám. Hraje se 5 na 5, takže nic se nezměnilo, hra může plynout dál tedy. Smith, forward. Další útok, který je myšlen na Toronto. Ne. Vidíte to sami, prostě ty první třetiny LA opravdu nevycházejí, i přesto, že v minulém utkání proti Calgary zvládli první třetinu už vítězně, tak dohráli už celý zápas LA. Teď by to chtělo uklidnit, trošku vyhodit a počkat si. A uvidíme, jak dopadnou následující třetiny dvě. Tak. Špatný útok. Máme tam nějaké pokyny od trenéra, no. Nezačali jsme to úplně dobře, ten zápas. Jde to vidět. Rayley, Van Riemsdyk, jeden ze skorujících borců v první třetině. Teď byl obklopen jeden z hráčů Toronto, oběma hráči LA, ale dokázal se z toho vymanit a podívejme, ještě založili útok, zase Van Riemsdyk a zase to zvládl Matthews, neskutečný hráč pro Toronto. Z toho by si měli brát příklad LA, tohle bylo zase zbytečně opravdu ty puky ztrácí borci v bílém drezu. Podívejme se na to! To je modrobílá mašina jménem Toronto. To je opravdu strašné, jak to tam padá. Jeden gol za druhým. Pátý gol v sezóně pro Van Riemsdyka. To je neskutečný hráč. Další rána. Enrod. Tentokrát. Museli tasit svoji lapačku. James Van Riemsdyk má k završení hat-tricku pouhý gol. Bohužel Lupul znovu. Tam je úplně sám Larson. Quick dokázal vytáhnout svůj další zákrok. Ale žádná sláva pro LA.
Zatím není co slavit, kromě tohoto zákroku. Výbor na vypíchnutí tečka, nebo respektive šáhnutí do přihrávky. No, ještě že se tečka hráč Toronto neobtočil, jinak to by byl opravdu průšvih. Chápu, proč teďka nevzal ten puk. Náš borec. Person. Brown. Brown. O, jak zase. Do sebe jdou Squirty s Lupulem. Podívejme se, jak Lupul už má úplně minimum, a výborně, jedna bitka vyhraná, jedna prohraná tedy. A Squirty. Skudery tedy, omlouvám se, Skudery. To zvládl na výbornou tu bitku a za tento písknutý offside a následnou střelu následovala nakládačka. Tak. Kterou zvládl teda lépe borec LA, ale to není to hlavní. Tady se bude hrát a Larsson teďka ukázal, že také umí vystřelit, i když je to obránce. Larsson, podívejme se na něj. Levis. Levisova bomba! Respektive takové nahození, Martin. Greening. Výborně. Tam zalehl ráno jeden z borců. Carrick. No to snad ne, tohle to Jonathan Quick. Inkasuje po čtvrté, modro-bílá mašina jménem Toronto pokračuje v této kanonádě. A opravdu to s námi nevypadá už vůbec dobře. Další nakládačka. Po tom, co jsme vyhráli s Calgary, dostaneme další nakládačku jako obdobně jako s Pittsburghem. Tady už se nestihl propuk vrátit jeden z hráčů LA. Hlavně bych řekl, že v této sezóně není vůbec aktivní Anže Kopitar. To je úplná bída. A právě tato bída teďka jede na branku. Nedokázal ani nahrát, takže opravdu to s ním nevypadá vůbec dobře. Druhá třetina u konce. Druhá třetina, 4 góly, no. Nevím, nevím, co se stane v té další třetině. 4-0, to nevím, nevím, jak to dopadne tedy tenhle zápas. Už moc slibně to nevypadá pro borce LA. Komarov. Doughty. Výborně. Takové obětování, co tady do toho dají borci LA. Výborně teďka. Kvik předvedl pár dobrých zákroků. Kopitar byl teďka složen k zemi. Rayleigh. Doughty. Ty kráso, výborně teďka. Borci to zvládli, Kopitar. Kopitar si teďka tady udělá kratší oblouček. Vypálí a Ennort. Zase má puk ve své lapačce. Opravdu neprůstřelný tento muž. Larsson! To byla asi nepříjemná rána. Bozák. Larsson teďka už nedosáhl na puk. Nebyl úplně orientovaný. No, Larsson asi jo, ale hráč, který přihrával, nebyl úplně orientován o hře. Teď vidíme tu první bitku Martina a jsem se úplně jistý, s kým to tam bojoval. Jo, s Netem to tam bojoval. Tohle bylo vyhození na střídačku. LA.
ty bully ty opravdu vycházejí, ale hra. Střela další, Enort zase má Polák tentokrát. Pozor, pozor, teďka tady zmatky v obraně. A bude to přesilovka pro borce Toronta, pokud nevyužijí svoji výhodu, kterou jim rozhodčí dal. No, měli k tomu hodně blízko. Quick tentokrát podržel. A teďka střela, která prověřila v bráně Quicka. A je to gól. Pátý gól v přesilovce. 45 sekund od přesilové hry. A dneska opravdu kanonáda v Torontu. Jinak se tomu ani říct nedá. Ne, Kopitar prostě se neprosadí, on to... Ne, prostě dneska ani nikdy jindy tato sezona úplně Kopitarovi nevychází zatím. Uvidíme, jestli během sezóny má opravdu hodně času ještě, ale uvidíme, jestli se nějak vstřebá a teďka zase úplně vymíchali Quicka, ještě že gol to nebyl. Šestka ta už by byla opravdu nepříjemná. Doufejme, že už to Quick udrží. Výborné zblokování teďka. Krásně teďka zvládli Horvát. Tohle bylo podle mě seknutí do nohy hráče v modrém, ale zatím se nic neřeší. Tohle byl offside, ve kterém byl nachytán jeden z hráčů Toronto, nadcházející zápasy a televizní vysílání, které můžete vidět. Zápasy Toronto. Tady Quicka pěkně natáhli na špagátek. Jako kdyby byl připnut na skřipec, výborné zhodnocení této situace a škoda teďka karty a tohle byl offside, 42 sekund do konce třetí třetiny, 8-16 střelám, opravdu o polovinu víc stříleli borci domácích a to je škoda, to snad není možné, opravdu neprůstřelnost dnes svědčí o tomto zápase. Levis teďka se snaží ještě chytit nějaké borce Toronto, ale podívejme se na ně. Oni se opravdu nenechají. Už aby ten zápas byl za nimi, protože tohle se hrubě nepovedlo. Hostující tým bude muset střebávat hodně dlouho. Ale na to nebude mít možnost. Teďka ještě vyhození a bude to určitě zakázané uvolnění. A je tu konec naštěstí, protože takhle katastrofa naštěstí končí. Byl to opravdu špatný zápas. Jeden z nepovedených zápasů. A možná i nejhorších v této sezóně. Takže já si myslím, že tohle by bylo vše. Byl to takový spíše zápasový díl. Další zápas nás čeká proti Montrealu. Takže já bych vám chtěl ještě jednou poděkovat za pozornost u tohoto zápasu, u tohoto dílu. A navíc bych chtěl ještě něco říci, což se týká FIFA. Je to tak, že 23.2.2019 FIFA 18 nevyjde další díl z kariéry za Wolves. Abych srovnal NHL-ko a FIFU, aby to bylo stejně dílově. A místo toho jsem se rozhodl, že natočím
další díl z naší společné série videa na random. Tentokrát bych to chtěl udělat znovu herní video a bude to tentokrát dobyvatel. Pokud by někdo chtěl hrát se mnou, tak ať mi dá včas vědět, abych s ním počítal. A může se jakoby připojit k té hře a můžeme hrát spolu. Bude to 23.2.2019. A no já to jakoby, ne, ono to vyjde 23.2. Ale já už to budu natáčet třeba během příštího týdne někdy to budu natáčet, protože prostě tak, no. Takže já vám děkuju ještě jednou za pozornost, děkuju za vyslechnutí této informace důležité a naschledanou.